pojďme připojit taky komentář. Hana Cabrnochová je místopředsedkyně České vakcinologické společnosti. Zdravím vás, dobré odpoledne přeju. Hezký den vám i posluchačům. Už jsme to říkali, od dneška se zkracuje na 5 měsíců od dokončeného očkování ta možnost přeočkování pro dospělé i do 30 let. Jak zásadně to podle vás posílí naši připravenost na šíření varianty Omikron? Tak já musím říct, že v tuto chvíli je to naprosto nezbytné, protože bojujeme s časem. Omikron nás nepochybně postihne a čím více osob se nám podaří ochránit třetí dávkou, tak tím nejenom zvýšíme ochranu těch konkrétních osob, ale také snížíme zátěž pro celý zdravotnický systém. No a co od toho opravdu reálně očekávat? Jak moc to očkování třetími dávkami v tom tempu, jak v Česku probíhá, může sploštit tu křivku nových nákaz především variantou Omikron? Tak v současnosti my sledujeme situaci v těch zemích, kde už Omikron nabral na síle. Třeba data z Velké Británie ukazují, že prakticky v nemocnicích pacienti, kteří leží, tak to jsou ze 4/5 lidé, kteří nedostali posilující dávku. A to ještě stále je do diskuze ta otázka správného rozlišení, co to je posilující dávka, co to je takzvaná dodatečná třetí dávka u těch osob, které třeba mají nějakým způsobem vážně postihnutý imunitní systém. Jedná se o takzvanou skupinu imunokompromitovaných osob, kde oni vlastně mají dostat tu třetí dávku již za 28 dnů a dostávají potom ve stejném intervalu i tu dodatečnou, vlastně tu posilující dávku. V tomto případě pro tyto osoby se jedná o dávku čtvrtou. I toto téma dost často zaznívá, třetí, čtvrtá dávka. My v současnosti dáváme všem zdravým lidem v tom intervalu 5 měsíců takzvanou posilující dávku. Jedná se stále ještě o osoby od 18 let a tématem těchto dnů je případné rozšíření ještě pod tu kategorii 18 let. Tedy to je urgentní problém, který vidíte, něco, co je nutné řešit v řádu týdnů, pokud vám správně rozumím. Tak já to doporučuji neodkládat. Každý, kdo dostal SMSku a splňuje tu kategorii, tak nech využije možnosti kapacit očkovacích center. Samozřejmě trošku nepříjemné je, že to nastává vždycky k určitému dni a ten určitý den potom, jak si ta očkovací centra čelí tomu obrovskému náporu, ale myslím si, že v řádu dnu se podaří všechny zájemce uspokojit. Vidíme, že zatím této možnosti využilo něco kolem 23% těch osob, kteří by tu posilující dávku měli dostat. To znamená, dá se i určitým způsobem plánovat, jaká by měla být kapacita očkovacích center a co je dobrá zpráva, že naštěstí zatím nebojujeme s nedostatkem očkovacích látek. Mimochodem, vy jste zmiňovala ty země, kde varianta Omikron už opravdu nabrala na síle. Tak ku příkladu ze Spojených států přicházejí zprávy o nárůstu, dokonce prudkém nárůstu počtu hospitalizovaných dětí, které mají problémy s dýcháním a kašlou. Je to zásadní důvod pro to neváhat ani s očkováním dětí? Tak já ho určitě doporučuji. My máme schváleno pro Českou republiku doporučení, které podepsala nebo s ním souhlasila skupina odborných společností napříč vlastně několika odbornými společnostmi a to stanovisko bylo jednomyslné, jednohlasné. V žádné z těchto společností se neobjevil nikdo, kdo by o tom pochyboval, protože skutečně čísla a data jsou poměrně jasná a podporují ochranu i v té skupině dětí od 5 let. My zatím stále máme informace, že naštěstí ty průběhy nejsou nijak závažné. Na druhou stranu v tom obrovském objemu nakažených dětí se najednou jaksi objevuje větší množství těch dětských pacientů v nemocnicích a dochází k poměrně významnému zahlcení nemocnic právě i péčí o tuto skupinu obyvatel. Přicházejí taky nové studie o účinnosti vakcín. Účinnost vakcín zkoumal taky třeba tým vakcinologa Marka Petráše a i on došel k závěru, že ta účinnost poměrně zásadně klesá s časem. Zlomovým obdobím jsou 4 měsíce od dokončeného očkování, tedy od podání druhé dávky. Je to více
respektive ta účinnost je nižší než u jiných vakcín proti jiným onemocněním. Je to zklamání? Jak to vysvětlit? Tak je to spíš naše omezená znalost v okamžiku, kdy se vakcinace zahajovala, a omezená znalost také chování toho původce onemocnění, protože na začátku jsme nepředpokládali, že ta epidemie bude trvat tak dlouho, že bude docházet k mutacím, že ty mutace budou opakovaně postihovat tou další vlnou epidemie obyvatelstvo. A to, co známe třeba u jiných očkovacích látek, kde víme, že ta schémata obvykle bývají dvou až třídávková, dvoudávková, obvykle třeba u osob, které dosud nebyly očkované v čase, je potřeba podat posilující dávku. Víme také, že trvání ochrany po podání posilující dávky bývá obvykle delší, na rozdíl od těch prvních dvou dávek. Víme také, že profitování z té druhé dávky u osob, které prodělaly už onemocnění, je omezenější než u osob, které třeba nakažené nebyly a tak dále. Máme také data z České republiky, data UZIS, kde vidíme, že ta účinnost po dvou dávkách po 6 měsících klesá na 60% a dále v čase významněji se dostává po tom 3/4 roce na 50%. Vidíme, kolik je hospitalizovaných osob, které byly očkované. Já bych ale doporučila nyní především rozlišovat, jestli tam máme osoby, které už dostaly posilující dávku nebo ne. A tady u nás se potvrzuje, že opravdu ti hospitalizovaní jsou nejen neočkovaní, ale také osoby, které očkované byly a měly už dostat posilující dávku a ještě ji nedostaly. A musím říct, to všechno v situaci, kdy nás ještě nijak výrazně omikron nezasáhl. Server Focus dnes informuje o další variantě koronaviru, kterou hlásí konkrétně experti ve Francii. Má být ještě více modifikovaná než varianta Omikron. Celkem má mít 640 nových mutací spike proteinu. Je to další důvod k obavám, že vakcíny budou ještě méně účinné než dosud? Tak já bych určitě nestrašila, já to vidím jako výzvu. Já myslím, že každý zodpovědný člověk má dostatek informací k tomu, aby aktuálně byl očkován a případně měl posilující dávku, jestliže už ten interval naběhl, to znamená, je 5 měsíců po dokončeném základním očkování. My se snažíme rozšířit aktuálně podle dat, která jsou publikována nyní podle doporučení americké FDA rozšířit možnost podání posilující dávky i pod věkovou kategorii 18 let. To první zveřejnění FDA bylo pro věkovou kategorii od 16 a ze včerejšího dne již je to nové doporučení zatím americké FDA, ale očekáváme i Evropskou lékovou agenturu a aktualizaci i doporučení České vakcinologické společnosti pro možnost přeočkování případně již pro tu skupinu dětí od 12 let. Nově jsou například publikována data k podání té dodatečné třetí dávky u té vážné nemocné skupiny, imunokompromitované skupiny dětí od 5 let. Jak intenzivně pracují farmaceutické firmy na úpravách těch stávajících vakcín, tak aby byly účinnější proti novým variantám koronaviru? A jak zásadně podle vás nutně musí ta úprava těch vakcín zaostávat za vytvářením nových variant koronaviru? Tak v té stávající situaci my jsme moc rádi, že máme data, která ukazují, že dostatečná hladina, která je navozena podáním posilující dávky, chrání i před novou mutací variantou Omikron, protože on je to skutečně boj s časem. Je otázka, nakolik se nám dříve podaří mít posilující dávku proti nové mutaci a nakolik se dřív podaří, že vyvolavatel vytvoří další mutaci, se kterou se ještě nepotkáváme. Takže zatím ta zpráva i po několika vlnách stále dostatečně hladiny, vysoké hladiny vytvořené aktuálně posilující dávkou nás chrání. Chrání nás především před těmi nejzávažnějšími formami, před hospitalizací, a to myslím, že je ta nejdůležitější zpráva pro každého z nás. Ještě poslední věc. Je už jasněji, jak často se budeme muset proti COVID-19 nechat přeočkovávat? Jaká bude ta frekvence, jaký bude ten interval?
Tak asi nejlepší zprávou pro celý svět by bylo, kdyby jsme měli dostatečně účinnou vakcínu, která nejenže bude preventovat onemocnění bez ohledu na typ mutace, ale bude moct také chránit před přenosem, to znamená mít nějakou univerzální vakcínu, tak jako ji známe třeba v boji proti spalničkám. My ale víme, že takovou vakcínu mít pravděpodobně nebudeme. Minimálně můžeme mít účinnější vakcínu proti různým mutacím, s tou ochranou před šířením, to bude vždycky limitované. A teď je otázka toho boje v čase. My se domníváme, že aktuálně asi musíme napřít pozornost skutečně podání těch posilujících dávek a to další je potom otázka vývoje nových vakcín. O některých již jsme slyšeli, je to i otázka dostupných vakcín, které pro určitou skupinu obyvatelstva budou brány jako vakcíny, kterých se méně budou obávat, byť se stále domnívám, že moderní RNA vakcíny jsou to nejúčinnější zbraní a tou nejúčinnější zbraní, která také umožňuje poměrně rychlou obměnu toho složení. V případě, že by se tady objevila mutace, která by znamenala pro obyvatelstvo závažnější průběhy a vyšší riziko onemocnění, především v podobě průlomových infekcí po těch předchozích nákazách. Paní doktorko, moc vám děkuju. Mějte se hezké, hezké odpoledne. Hezké odpoledne vám i divákům.